Dámy a pánové, nová sezóna ve Fortniteu, já zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a mám tu se mnou Alkana, ahoj! Tady mistr Alkány, ahoj, čau, vidím tě! No, já jsem si chvilku počkal, protože jsem si chtěl zahrát tady s tím blázínkem, který už stihl nalevelit 150 levelů. A jsem hodně zvědavý na všechny novinky, které tady jsou. A Alkan mi slíbil, že mi to krásně představí, krásně všechno ukáže. A tohle je tady nový. Tohle je tady nový, příteli. Příteli. Nacházíme si právě teď v Korny komplexu a zde je jediná, to jsou boti, paráda, zde je jediná mytická zbraň, která se nachází ve hře. Aha, okej. Okay. A je úplně useless, jakoby, ale stejně rád bych ti ukázal, jasný. Tady zapí. Cože? Ona jak zmizela. Ona se rozčvrtila. Nemám náboje už. Dobrý. Shakedown? Ne, musím, dobrý, vemí. Oh, yes, to jsem, hustý. Jo, to je nová mytická zbraň. Pulzovní pistole, to je jako pořádná raketa, dámy a pánové. A proč je na prd? Když míříš, tak nestřílí rychle a když jakoby ne-ADS-kuješ, tak střílí rychlejš. Zkus si to, sám si to vyzkoušej. Jo, chápu. Hustý. Jinak dámy a pánové, doufám, že už jste dali lajčík, pokud nebudeme velmi rádi, když to napravíte. A jestli nemáte odběr, tak jsem tam s tím odběrem. Jsem tam, ano. A pokud nemáte zvoneček, tak byste to měli napravit, protože možná lidi se zvonečkem právě něco získají, ale k tomu se dostaneme za chvilku. Tak Alkane, co teď? První pravidlo získat materiál, protože v té sezóně přidali UFA a ty UFA tě normálně můžou ukrást okay. A prostě tě odhodit. Takže jakoby ono je strašně dobrý, když tě odhodí třeba jeden týpek. Ale můžeme v tom létat. My můžeme taky, my jo, taky můžeme ukrást tak to, lidi. Tak to Alka nechceme, ano. Tak to chceme, jasný, to mě jasný. Jako chceme, jasný. Takhle chceme. Tady to chceme, to si tady dále jedeme, dáme jim, uneseme je, dáme jim 200 pumpou, zatancujeme jim Elko a vyhrajeme hru. Zatancujeme Elko. Já úplně miluji to Fortnite, já jsem dneska celý den hrál Warzone turnaj a teď jak jsem si zapnul Fortnite a úplně v tom dominuju tady. Já bych právě chtěl natočit hide and seeky, mám jednu připravenou, úplně přesně jako pro nás. Takže jsem právě jako zvědavej, jak to lidi bude teďka bavit, víš? A předpokládám, že jo, protože minulý video z Fortniteu, co jsme točili už docela dávno, tak mělo úspěch, líbilo se vám a měl jsem z toho radost. Promiň, ale já chci podkopat. Tady se někdo stavil a ty jsi mu to zničil, že? Jo. Takže spadne tam. Teďka? Spadne? Jo, padá jeden. Jo, už ho vidím. Je mrtvej? Fakt? Jo. Ty jo, tak to je hustý. A mezi tím... 139 metrů, vidíš to vlevo dole. Jo, jdeme tam. A než k tomu dojdeme, tak pokud si pamatujete minulé video, kdy jsme hráli Bed Wars, tak já jsem tam mluvil o tom, že mám teďka nový monitor, který má 360 Hz. To znamená, že pokud máte dostatečně výkonný počítač a dokáže vám hra zobrazit 360 fps, jako to mám nahoře já vpravo, hraju teďka na takovým speciálním performance režimu, abych měl těch fpsek fakt jako raketu, děkuju. Tak je to jako halus, jo, jako hodně určitě udělá největší změny na těch 140, pak 240 depoznat a těch jako 360 taky, ale už ne, není to až takový jako velký skok, ale... Není to takový skok jako třeba z 60 na 144 nebo něco takového. Přesně tak, no. Ale pokud jako jste hráči kompetitivní, tak si myslím, že to určitě poznáte. Jo, pak to má jako smysl. No a já jsem právě říkal, že příště bych asi udělal unboxing. Hodně lidí to tam napsalo do komentářů, že by je zajímal. Takže bych vám ten monitor rád chtěl ukázat. A to je přesně tenhle monitor. Zde můžete vidět přesný model toho monitoru. Má to Nvidia G-Sync, ale pozor.
na 360 Hz. Opravdu 360. Standardně mají monitory 60 Hz, pokud nejsou herní, takže tady to je opravdu masakr. Každou chvilku by se měl rozsvítit, jo. Jak můžete vidět, tak tady. A ještě vzadu takhle krásně svítí. Takže tady to je můj nový monitor. A možná jste si všimli i téhle myšky, kterou jsem dostal k tomu. A právě jsem si říkal, že bych o ní mohl udělat soutěž, takže si o ní zasoutěžíme. No a to byl unboxing. A teďka k té soutěži. Jak jsem mluvil o tom zvonečku, tak za 30 minut od vydání tady toho videa o srdíčku a připojím ten komentář, který tu myšku získá, takže jo, kdo bude šťastlivec, nevím, ale stačí napsat jakýkoliv komentář a já někoho vyberu. Ty jo, jako nesmíš tady s tou pistolí mířit tím pravým, že? No můžeš, ale musíš mít 100% hit, jakoby. No, jako já jsem si říkal, že si to není na škodu, že jsem pálil pomalu, víš, do nich. Já jsem hlavně pálil do ní, co ležela, jak si ji noknu. A ty jo. Netrefil ses ani jednou? Ne, trefil, já trefil, jenom... Dobrý. Plásen. A proto se, přátelé, vyplatí dávat zvoneček, protože občas třeba někdo udělá takovouhle soutěž a ty, který mají právě ty zvonečky, tak mají větší výhodu. Hlavně to video můžeš vidět jako jeden z prvních, že jo? Přesně tak. Na Instagramu mě potom častokrát označujete, že jste první a tak, takže to tam častokrát je nejvíc cool mít prostě to první zhlédnutí, no. A taky se mi to párkrát povedlo, ale je to těžký. U svýho videa samozřejmě. No a tak jako já se nemyslel u mě, že no, jo. No já vím, já si dělám srandu. Tyjo, to by bylo fakt hrozně těžký, no. UFO, vidíš to? Yes, kámo, na to jsem tě vyčekal. Že mi ukážeš nějaký novinky, jako ne, že my jsme... Ale ono uneslo člověka, musí... Už spát. Jo, skvělý, to bude pecka, kámo. Já chci letat s UFem, kámo, můžu řídit? No jasný, já se nenastoupím s tebou. Pojď radši do zóny, tudy. A proč? Se bojíš? No, jakoby je to lehce nebezpečný, jo, když jakoby nejseš řidič. Já jsem nejlepší řidič. No jo. Ty tam posíláš nějakou speciální střelu? To je skener a on je oskenuje. Vidíš? Teď je Markley. Teďka víš, kde je, aha. Za 25 jsem ho trefil s tou... Nice, já pade taky. Nejvíc speciální pistolí. A jdu dolů, kámo. Nejvíc speciální pistolí. A už je tady, vidím. Vidíš, Mark. Já jsi po ní. Dobře jsi zničil, kámo. Kámo, jsi úplná bestie, kámo. Tak a sleduj. Pojď zničí, je na tebou, vidíš jí, máš jí marklou. Yes, vypl jsem je jak... Jsou tady laserový zbraně, který střílej. To je teda, no, raketomet, vrážka. Ne, to není to raketomet, to jsou snajperky, který střílej přes zeď jednu. Hele, tady naproti nám. Jo, střílej, nice, tyjo, gamer! Pojď je tvoje, má dobílej 50 minus, já ti vyhýluju, běž. Je si po ní. Battle Pass level 2, bestie, dámy a pánové! Neskutečná takhle se hraje piraňa. Ten Fortnite. Takhle se hraje ta hra. Ty se úplně roztrhal, kámo. Jak pes. No jak krvelačná piraňa. Ne, jak pes, Alkade. Máš rybu. Nemůžeš být pes, když jsi ryba. Kámo, jsem pes. Tady ten skin se mi jenom líbí a mám to koupený i jako figurku. Jdem sem. Počkej, hnedka takhle? Jasný, hnedka takhle, gamere. Jestli chceš vyhrávat, musíš být agresor. A jestli chceš být agresor, musíš skákat na začátku a zabíjet hned všechny, jak uvidíš. Jo, tak od toho jsem měl tenkrát rád Tilted, že jo? Je tu člověk. Ne, no way, to jsem nikdy nenašel. Co, Uka? Tady tu čestku, jak smarknul. Ona se markla sama asi. Kámo, jsem u ní. Alka, nepojď se podívat, to je úplně obří diamant takovej. Wow. Nice, kámo. Kosmická čestka, tyjo, v diamantu. A to je součástí tady toho updateu? Jo, a ta se nachází jenom v duech, trích a skvadách. Ještě nikdy předtím jsem ji neviděl. A musíme do ní mlátit. A ve dvou, jakoby. To otevřem, jo. Kámo. To otevřem, jo, tady.
Kámo, tak to je hustý. Vždycky. Jo, jo, ne, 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 tam se psalo i Dua. Jo, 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 jakože, ale, jako... Vem to. 3, 2, ne, počkej. Tu musíme oba dva ve stejný moment. Jo. Teď. Jdem. Ty krásu, to je hustý. Je hustý. Jsme se řekli stejně. Ho. Let's go! Počkej, já mám jednu raketu. Nejseš dostatečně rychlej, no. Tady máš. Takový čvorkas, tyjo, kamu, to je masakr, fakt. Poprvý. Tak když hrajete s Alkarem prostě, to všechno vám ukradne, nic vám nepůjčí a pak machruje s killama. To mám poprvý, kámo, tady tu čestku jsem našel. Hustý, fakt hustý. No, zrovna tady se mnou, to je náhodička. Kámo, pojď, jdeme. Řídit umím a musíme najít to UFO, to bylo někde tady, viď? Kam letělo, doleva? Ne, do Pleasant Parku, pojď, to, tam se nacházejí UFO teď. To, ty lokace, které jsou fialové, tak tam jsou UFO. Tady je jedno, hele, koukej. Jo, tak ho se střelíme. Ne, já s ním chci létat. No, musíme prvně se střelit, už padá. Yes, to je můj kluk. Oh yes, jak se to... Za to ufona, u toho ufona! Dobrý. Tak jo, zničil jsem ho. Kámo... Zničil se úplně neskutečně. A běž do UFO. Mám potřebu. Počkej. Benzín? Na co to lítá? Ne, to na energii normálně, solární to. To bylo hustý, kdyby to lítalo na benzín. Oh fly, yes! Leď. Počkej, víš, co mě zajímá? Leď nahoru, tamhle. Nejde to, škoda. To je dobrý. Alka, nepočkej. Ne, já si vemu jejich UFO a půjdem ve dvou. Neníč to UFO, nestřílej tam, jenom já ho zabiju, nestřílej. Boom, kámo, jak jsem odprásk, viděl jsi to? Jo. Hele, počkej, dáme někomu šikanu pořádnou, to mám nejradši tady v tady sezóně, když hrajeme dua, máme dvě UFO, najdeme člověka, tak prostě jenom střílíš ze zhora. Jenom levým tlačítkem střílíš. Tady už pálím po nich. Tak střílíme, jo, jenom střílej, klikej. Stačí jenom klikat. A ti nepřistane na to UFO, bacha, ti nepřistane. On tam je, kámo, na tom. Já ho noknu, nokni ho, yellow. Jo, zničil jsem ho. Dobrý, já jsem mu dal 66 minus do bílejch, pohoda. Já jsem od brokovnicí zrušil, já jsem šel vedle něj, ale mám zničený UFO, bohužel. A tak to nevadí. To se ti nabije, UFO má 3 životy. Jo, tak chápu, proč jsem tam měl 2 čárky už. Jo. Ne, říkej mi, ne. Alka, ne? Ten raketomet je od začátku hry ve hře. Ale říkal jsi, že to lítá přes... No, snajperky! No, dobře, no. Nevadí, já splnil si mi quest, takrát jsem potřeboval revivnout teammatea. Střílíme, jo. Tady. A tam furt tam střílej. Ne, oni mi ho zničili, kámo, asi. Jo, to nevadí, máš další životy. Jak dlouho trvá, než se opraví? Tak 10 vteřin. Jo, tady. Ne, on je vyp, já... Mě se ta brokovnice přebíjela fakt pomalu, Alkane. Potřebuju, aby ho zničil. Oni jsou dva. On je chytil. Jen hok. A on je odhodil, kámo. 30 životů mám. Já nemůžu. Počkej, tady další tým. Alkane, pomoc. Tebe nezachráním, tam je další tým, jakoby, promiň. Já potřebuji, aby si sebral kartu. On ho jde zvedat teďka. Když tam půjdeš, tak ho můžeš krásně sundat. Já se nestihnu. Ježišmarja, já nemám nabito. Dobrý. Pěkně. Teď mám tohle, co teď mám, tak to je právě ta sniperka, která dává přes zeď, koukej. Hustý. Ale. Tak to je bomba. Tak si dostal ze strany. Prej, hele, koukej, bum. Tak, kamaráde. Máme SMGčko. Kdo k tobě? Padaly sem nějaké týmy. Dva minimálně. Jeden. A jeden je tady na střeši a nemá věci ještě. Jo. Tady byl. Tady, pojď, ne, moment, řekni mi, že je tvůj kámoš. Jo, aha, to nejseš ty. Tvůj týpeček na mě to zkusil, viď. No jo, už se ke mně plazí.
Kamarem a matrosem mrtvej. On tě zabil? Jo. Kde je nahoře? Jo. Je na střeše, No, kámo, ale v pohodě, kdybys potřeboval někdy pomoc s někým, rád ti pomůžu. A dva lidi na mě koukají, dva borci, který jsem vypil. Go. Akorát doufám, že teďka... Dobrý, to je bot, v klidu, to je bot, Jo. Škoda, že se na tady toho nemůžeme vozit. Na čem? Jo, to je škoda. Tady jsem padal, víš, k té bedně. Jo. A tady je Big Shield. A jo, tam jsou tři Big Shieldy za sebou. No, vidíš. To je divný, kámo, to je jak pa... Jo, to tady byla Lama totiž. Lama totiž, to je další novinka. Lama teď utíká nově, víš? Hele, a tady... A když ji nezabiješ, tak ona zmizí, jakoby. A je silnější, dává ti lepší loot a víc matra. Tak to je hustý. Já mám teď u sebe tři Big Shieldy, jsem spokojený. Hele, to je ta Lama. Jo, to je Lama. To ona po mně jako pálí, mi chceš říct? Cože? Ne, to ne, bacha za tebou! Ježišmarja, gamere! Pane bože! Kámo, Rick! It's a pickle Rick! Oh my god! To je hustý. Tyjo. Pickle Rick, moje nejoblíbenější scénka z Ricka a Mortyho, dámy a pánové, to miluji. A Morty tu je? Jo, a v Battle Passu, jako poslední. A můžeme ho najít takhle? Mortyho ne, Morty zatím nevím, to asi ne, já nevím, jak vypadá Morty, myslím, že ne. Tyjo, to je škoda, to bych rád taky viděl. Já si můžu dát potom toxickýho Ricka. Máš skin, že? Jo. Ty jo, dobře ty. A ten je docela těžký, jakoby vygrindit. Tady je Lama. Teďka ji musíš rozstřílet, aby neutekla. Jo. Já když to na full nabiju, tak ono jí omráčí, ta sniperka. Tak jo. To je dobrý. Yes, kámo. Ty jsi zase něco sebral, že? Jsem to tady viděl všechno. Tak si to vám tady. Co to bylo? To je slurp kanon, to ti dává hýle, jakoby ono to je dobrý. Na kaši umřeš. Úplně nechoď in, jo, hlavně. Ty krásu, těch tam je. Já to znova označím. Nice. Nice. Sice bych mohl použít ten slurpovač, ale dám si medkit nejdřív. Jo. A potom tady jsou ještě mini shieldy a pak to vyhýluju. Ty máš plný, aha. Ty vole, bacha, lidi, zastav se. Ty jo, to jsme vyfulloutili, počkej. Chudák. Jo, dík, kámo, teď jsem ti to chtěl říct. Ty jsi mi chtěl říct, že mě vyhýluješ. Tohle je dobrý item, protože můžeš být takovej support. Ono to zabírá dva itemy a je to prostě takový item pro supporty. Jo, takže prostě jsi mi teďka řekl několikrát, že jsem support. A co je tady ta věc? No to je ta sniperka. To je ta kapsle. Jo, tak to můžeš vzít, ale ty to stejně nevyužiješ, pokud nekoupíš Battle Pass. To s tím potom odemykáš třeba barvičky nebo helmy a tak na mimozemský skin. Já mám koupený Battle Pass, a co mě máš? Jo, no tak si proto běž. A jako počkej, to můžu, no ale to stíhám. Ty nekoukáš na moje videa, kámo. Tak. Ne, to prostě máš mimozemšťana, toho Kimeru, a ty ho můžeš tunit právě za tyhle artefakty vesmírný. To je platidlo takový, jakoby. Jak to seberu? Musíš tím projít. A? Už to mám. Dobrý. Hoďme ještě jeden ten. Slurp. Děkuji. Ne, ty ses netrefil, tak ještě. Však jsem se trefil, co děláš? To byla největší trefa, kámo. 85 má shieldy. Už jí fulloutím. Yes, rozstřílil jsem jí, kámo. Nice. Brutálně jsem jí rozstřílel. Hele, tady vpravo jsou, vidíš je? Jo. Jdeme na ně? Jo. Ježíš, ono se jí to seklo
a byla ve vzduchu a já ji netrefil kvůli tomu. 85 jsem jí dal. Letí, letí, kámo, letí. Má do bílejch, tady vzadu, kámo. Tak. Nahoře, nahoře, nahoře. Nemá shieldy? Yes, yes, yes. Kámo. Aaaa! Lidu, vem si Auga, ten je docela silnej tady tu sezónu. Hodně silnej. Poslední proti nám a ta bude tady ve křoví, ne? Není tady, tak kde? Tady jim salát, kámo. A tady je! Yes, Pěka, je no, to tam, Victory go. Royale, konečně. Nice, let's go, GG. A to bude, dámy a pánové, všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám líbilo, pokud se náhodou dali odběr, like, tak můžete to teďka napravit. Alkanův kanál máte dole v popisku tady toho videa a mějte se hezky. Zatím, ahoj! Čau!